Jak zlepšit partnerský vztah, když to vrže nebo skřípe? Možná už tušíš, že jedna z věcí, kterou děláme velmi často, je, že se snažíme změnit toho druhého. Říkáme si, že kdyby on či ona udělali něco jinak, bylo by nám ve vztahu líp. A můžou to být i takové malichernosti, jako kdyby zvedl ty ponožky a dal je do koše na prádlo, kdyby nenechávala houbičku na nádobí ve dřezu, a kdyby mi furt něco nevyčítala, kdyby nebyl tak lhostejný. Zkrátka se nám honí hlavou, co by ten druhý mohl dělat jinak. A my víme, že bychom ve vztahu byli šťastnější. Bohužel, tahle perspektiva mívá nižší účinnost, protože pokaždé, když se snažíme změnit toho druhého, máme vliv odsaď podsaď. Mnohem přínosnější a efektivnější bývá, když se začneme dívat na svou stranu. A tam máme obrovské pole působnosti. Logicky, v některých vztazích to znamená, že cesta za lepšími zítřky může spočívat v opuštění daného vztahu. Ale častokrát to tak není. A tak my se podíváme na tu svou stranu talíře a díváme se, co můžeme změnit my, abychom se v životě cítili lépe. Jedna z věcí, kdy můžeme ovlivnit dynamiku, jak se ve vztahu cítíme, je, že začneme být vědomější vůči svým vlastním vnitřním vzorcům. Protože obrovská část partnerského prožívání souvisí s našimi ranějšími životními zkušenostmi. S naším dětstvím, s naším dospíváním i s tím, co jsme dál procházeli v životě. Tam se vytvářela taková, dalo by se říct, šablona našeho života. A my podle toho čteme svět. Jenže si často neuvědomujeme, že to, jak čteme svět, není realita. To není, že my bychom ten svět nebo toho druhého nebo naší vztahovou dynamiku viděli tak, jak je. My to vidíme zabarveno, my to vidíme skrze filtr, což je nezbytná součást lidské zkušenosti. Tak zkrátka prožíváme a každý z nás tady na světě máme trošku jinou zkušenost, jiný pohled na situaci. I když se v řadě věcí shodneme, náš pohled je jedinečný. Když se podíváme do kraje a třeba je tam jezero a hora a květiny a lesy a ptáci a tak dále, pravděpodobně se shodneme v těch základech. Hele, je tam jezero, jsou tam nějaký kopce třeba. Ale ty detaily každý z nás už uvidí jinak. Protože každý z nás máme jinou životní zkušenost. No a teď jak je to v těch vztazích? A my si totiž velmi často bereme osobně chování toho druhého tam, kde máme nějaká bolavá místa, tam, kde máme své vlastní rány. Dobrá zpráva je, že my tyto rány můžeme i sami zacelovat. A zatímco ty rány často vznikaly v období, kdy jsme byli skutečně bezbraní, kdy jsme byli dětmi, kdy jsme byli odkázaní na ty, co o nás pečují a nemohli jsme si vybrat prostředí, ve kterém žijeme, tak jako dospělí už máme určitou schopnost odstupu, už něco víme o životě a díky tomu zvědomování, tomu, co jsme o světě poznali a díky naší fantazii, můžeme začít napravovat i naší minulost. Jedna z metod, která s tím nádherným způsobem pracuje, je přepis limbického otisku. Limbický otisk je ta část v nás, která prožívá. A funguje jak kdyby na jiné úrovni, než ta racionální naše část, která přemýšlí, která je logická, která se rozhoduje. A my si často řekneme, tohle přesně chci, takhle to udělám. Dobře si vyberu partnera, neřeknu to slovo, abych ho vytočila. Máme zkrátka skvělý plán, co máme udělat, aby nám v životě bylo lépe. Jenže ta limbická část, ta emotivní, tam často hodí vidle. Někdy v náš neprospěch. Proto je docela významné naučit se pracovat i s tou limbickou částí tak, aby nám hrála do karet, aby nás podporovala. Aby podporovala naše vztahy, aby podporovala hojnost v našem životě, aby podporovala naše sebevědomí i naší seberealizaci.
A právě na to se zaměřujeme v přepisu limbického otisku. Já jsem tuhle nádhernou metodu poznala poprvé v roce 2011, když jsem byla ve výcviku u úžasné Eleny Tonety, která přepis a další metody vytvořila. Od té doby jsem touto zkušeností provedla mnoho tisíc lidí a je to něco, co musím říct, mě stále znovu a znovu baví provázet, protože je to zkušenost, která je tak hluboká, tak láskyplná, tak nasycující, tak esenčně lidská. A ti, kdo přepisem projdou, většinou okamžitě po absolvování píší, že cítí obrovské uvolnění, odlehčení, že se cítí naplnění láskou, že cítí úlevu, protože přepis limbického otisku nám pomáhá pustit, uvolnit se, jak kdyby z otěží něčeho, co nás mohlo svazovat, a současně prosytit a prozářit sebe a náš život tím světlem lásky. To je opravdu velmi silná kvalita, která přepis limbického otisku prostupuje. A mě obrovsky baví touto zkušeností lidi znovu a znovu provázet, protože je tak hluboká, tak pestrá a navzdory tomu, že jsem to už dělala mnohokrát, tak pokaždé zůstávám v úžasu nad moudrostí a hloubkou slov, kterými přepis limbického otisku provázím. Je to zkušenost, kterou je vhodné i opakovat, protože pokaždé můžeme objevit nějaké další úrovně našeho prožívání. A ve výsledku díky tomu obohacovat naše vztahy, vnášet do nich víc lehkosti, víc jasnosti, mít i každý sám v sobě víc sebevědomí, dělat to, co nás v životě baví, protože částečně, proč se to neděje, je, že jsme stále spoutaní našimi předchozími životními zkušenostmi. Když ale zjistíme, jak to, co nás svazuje, uvolnit a jak se naplno otevřít do toho, co nás baví, co nám dává smysl a co nás podporuje, tak můžeme žít úplně jiný život. A i o tom je přepis limbického otisku. Je to další kamínek, mozaiky, vědomé tvorby našeho života. Pokud je to něco, co tě zajímá, podívej se do popisku, kde se dozvíš víc, anebo rovnou běž na můj web denisapalečková.cz a najdi si tam v kalendáři akcí přepis limbického otisku pro další nejbližší termín.